Ty se zapálit, jo? Katě, řekni. Tak to zapal. Bam. Větší bublinu. More. Prejde. Čekuj ma flow. Dokumentovat, vole. Co čumíš? Sleva až 30% na zlaté a brilianta ve škrétu. Zlatnictví bezpálené 37. Nížte, nezapomeňte. Tak můžem, pojď. Zlatnictví bezpálené 37. Praha 1. Via Mare. Bum. Specialista na Řecko a řecké ostrovy vám opět... Ní. Rezervuj